Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu UJEB a tentokrát je to po dlouhé době opět živě. No a já mám před sebou dva úžasné pány. Jedním z nich je Ondra Zmeškal a druhým z nich je Mára Petrka. Kluci, ahoj. Ahoj. Já jsem velmi rád, že kluci svolili k tomu, že budeme moct vyspovídat, protože kluci momentálně jsou na trati Tour de France a absolvují vlastně celou tu trať stejně jako ten peleton těch nejlepších závodníků, ale pojďme nejprve kluky představit. Já začnu nejprve u Ondry. Ondra Zmeškal, je to vlastně, když to můžu říct, nevidomý sportovec, 30 let. Ondra má za sebou úžasnou sportovní kariéru, protože v roce 2015, dále se to tak nazvat, byl takový ten počátek sportování, kdy se o toho docela vobul pořádně a poslouchejte, jak se do toho vobul, protože v roce 2016 absolvoval maraton na Velké čínské zdi. Součástí toho bylo, že i vydražil medaily pro chlapce se svalovou dystrofií. Současně v roce 2017 potom absolvoval Ironmana. Ironman, vy co nevíte, tak je vzdálenost 3,8 km plavání, 180 km na kole, 42 km běhu, to znamená klasický maraton, a to dokázal za 11 hodin. V roce 2018 dokázal přeběhnout Českou republiku, kdy dokázal vybrat 280 tisíc, samozřejmě na dobročinné účely. Potom dále napsal knihu o maratonu v Číně. Vím, že je teďka, už by měla být i někde venku, zatím ještě neúplně dostupná kniha o tom přeběhu té České republiky, a s největší pravděpodobností, co jsme se bavili, by měla být možná i kniha o Tour de France. No a z toho vyplývá, že Ondra není nejenom sportovec, ale je bloger a spisovatel. Ondro, zeptám se tě, je to přesně tak, jak jsem zmínil, chceš něco upravit, doplnit nebo něco takového? Ale řekl jsi asi toho dost o mě. Samozřejmě to, co si teďka vyjmenoval, těch spoustu věcí, tak jako nejde bez těch lidí, kteří mě pomáhají. To je strašně důležitá věc. A vlastně bez těch lidí, bez těch trasérů prostě nemůžu být na té trase. Že? Takže to není jenom o mě, ale je to i o těch lidech, který mám sebe. Díky, protože jsi mi nahrál, protože se dostáváme k představení vlastně i druhého člověka nebo druhé osoby, která tam vlastně s tebou je. Těch osob tam je víc, my se potom dostaneme k tomu vašemu týmu a dovolte, abych představil i Máru Petrku. Já se s Márou znám šíleně dlouho, teď vlastně, když to vemu, tak abych Máru představil, neskutečně pohodový kluk, Děčíňák jako poleno, předpokládám, triatlonista, kluk, který byl u založení mnoha závodů, který organizoval mnoho závodů, ať už se jedná o Xteru, pohárové závody v Děčíně, současně, pokud se nepletu, Máro, půlmaraton v Děčíně, si taky zakladatel, absolvoval mnoho Ironmanů, absolvoval mnoho závodů, dokonce na mnoha závodech stál nástupní vítězů, takže sportovec se vším všudy. No a momentálně, pokud se nepletu, tak dlouhodobý trasér právě Ondry na spoustě a spoustě akcí, a kdybych to měl říct, tak jsem velmi rád, že jsem s Márou kamarád, protože Mára je opravdu kluk, který nikdy nesklame a který vždycky pomůže. Máro, je něco potřeba, co by zmínil? Krásně si to řekl, co jsou A ještě bych musel, ještě bych chtěl říct, že Mára má úžasný smysl pro humor a myslím si, že s Ondrou se úžasně doplňujete. Kluci, pojďme ještě, já jsem představil vás, ale pojďme vůbec i k tomu týmu. Kdo tam s váma teďka vlastně momentálně na té trase Tour de France je? Koho máte teďka vlastně vedle sebe a sice my ho nevidíme, ale kdo tam s váma je? No, hele, taky tady nikdo nevidím, no, takže... Těžko říct, že tady vůbec nikdo je. Já to teda naštěstí. Takže my jsme dva týmy, máme dvě auta. Jeden tým je Ondrova holka Petra plus řidič Vojta a měli jsme tady už i předtím řidiče Lukáše. To jsou vlastně lidi, kteří zajišťují takové ty věci organizačního charakteru, to znamená, že nám ráno udělají snídani, pak najdou nějaké bydlení na startu další etapy, zajistí večeři, zajistí ten přesun. A pak tady máme Rosťu, to je Děčíňák, to je kameraman, který v podstatě pořizuje záznam a měl by z téhle akce vzniknout i nějaký film. A pak tady máme samozřejmě řidiče toho našeho doprovodního auta. První tady byl Lukáš, prvních, já nevím, 13 etap. A teď je tady s náma Paul, to je Čecho-Francouz, v podstatě Francouz žijící v Čechách a Čech žijící ve Francii, bych to řekl, takže ten nás teď doprovází poslední dvě etapy.
a to je vlastně doprovodný auto, který nám zajišťuje ten servis na trase, to znamená, jak to znáš z cyklistiky, podává nám bidony, podává nám jídlo a v případě nějakého defektu jsou k dispozici. Mm-hmm. Takže bez toho ještě nejde. Jednoznačně, jednoznačně. Ten tým asi musí fungovat, protože ta trať, kolik vlastně ta Tour de France měří, jestli můžu poprosit, ta letošní, protože každý rok je vlastně malinko postavená jinak? No, původně měla měřit 3300 něco, 83. A teď to prodloužili na 3400 něco. Takže těch 100 kiláků to už nevadí, to je jak sklenice vody, že to vypijete, to je hned. To si povím, ale 18. V jaké, dejme tomu vzdálenosti, teďka od toho cíle se nacházíte? Myslím tím, kolik máte za sebou kilometrů a kolik vás ještě čeká? Tak ještě nás dohromady čeká nějakých 800 kilometrů. Tak ve svým podstatě my jsme o den před pelotonem, to znamená, máme za sebou druhý víkend. První týden bylo 9 etap, teď bylo klasických 6 etap, odpočinkový den a 6 etap nás čeká, respektive 4 náročný a pak už to je jenom časovka a dojezd do Paříže. Mm-hmm. Ještě než se dostaneme k tomu, jak vypadá ten váš den běžný na té Tour de France, kde vy dva jste se vůbec potkali? Hele, no to ti řeknu přesně, no. Jako prvé to vzniklo tak, že mě napsal nějaký chlapek jako mail, ale nechci si dát Ironmana, a to bylo právě o tom, co si mluvil o tom německým, který jsme zajeli s Márou za těch 11 hodin. A já jsem hele tenkrát ještě ani nevěděl, co to Ironman je, že říkám, jasně, to si dáme, klidně v pohodě, že jo. No a až jsem si pak jako začal víc zjišťovat informace, co to je, tak jsem se musel naučit plavat, protože já jsem do té doby kraulání jako moc neplaval. A takže jsem trénoval, Mára mě vždycky podal, se dával nějaké informace po mailu a občas jsme si zavolali. A pak jsme se potkali. Ale potkali jsme se vlastně na prvním závodě na Čechmenovi u Pardubic a tam to byl náš první závod, no. Takhle nějak to jako vzniklo, no. Mm-hmm. Marek řekne ještě možná verzi, jak on se vůbec dostal ke mně a to asi popíše on víc, no. No, Máro? Já si to tak nějak jako přesně nevybavuju, ale vím, že jsem potkal jednu slečnu, to jméno bude vědět, Jitku Křížovou, která v podstatě pomáhá lidem, jako je Ondra. A tak jsme se dali nějak do řeči, ona řekla, hele, jediný, kdo by mohl jít nějaký triatlon s tebou, je Ondra Zmeškal, takže já jsem Ondrovi, no, dala mi e-mail, já jsem Ondrovi napsal e-mail a pak, když jsem dostal odpověď, tak jsem si řekl, sakra, to je nějaký divný, jak je možný, že nevědomý mi píše e-mail. No a tak nějak jsme pořídili první dvojkolo a jak říká Ondra, připravovali jsme se přes ty e-maily na Checkmana, kde jsme se potkali zhruba 2,5 hodiny před startem, kde v podstatě jsme si s Ondrou zkusili, jak se jede na kole, jak se běží a jak se plave. No a pak myslím, že jsme to vystřelili za nějakých plus minus 5 hodin. Jak je těžké, Ondro, jak je těžké pro tebe jako pro nevidomého vlastně tu trasu jet, jo? Protože tam musí být mezi váma neskutečná souhra. Neříkejte mi, že na prvním závodě hned na první dobrou jste vlastně věděli o sobě při tom závodě. Jak je vlastně těžké spojit ty dvě osoby k sobě tak, aby vlastně Ondra tu trasu nějakým způsobem absolvoval z hlediska rychlosti, bezpečí a všech těchto věcí. Jak je těžké ta komunikace mezi váma, jak dlouho třeba ta komunikace funguje do té doby, než se pustíte z nějakého teďka kopce na Tour de France, kdy se dolů, neříkejte mi, že jedete pomalu, že docela se taky sviští. A na tom dvojkole my s Márou známe Jardu Hauzírka. My jsme jednou s Jardou Hauzírkem jeli na dvojkole a málem jsme se vysekali a to oba dva jsme cyklisti. To není nic jednoduchého naučit se naklonit do těch zatáček. Jak těžké se vlastně, nebo jak je těžké si vybudovat to, Ondro, že ty vlastně víš to, co Mára po tobě chce a jak je těžké, Máro, vlastně Ondru naučit to, aby reagoval tak, jak ty potřebuješ. Ale ono, možná na tom spoustu lidí jako hledá moc složitosti, jo. Ono to ve skutečnosti není tak složitý, ale tím, že když to spojím s tím prvním závodem, co jsme jeli u toho Čepina, tak to je přesně o tom, že Marek má už spoustu zkušeností a že na něm prostě bylo poznat, že s tím kolem nesedí poprvý, že. A i já jsem se jako cítil v pohodě, pro mě prostě byl strašně jako rozdíl to, když jsem jel s někým, kdo občas se jede podjet na kole a než někdo, kdo prostě na tom kole jako sedí jako víc času, protože to kolo se chová nějak, je to prostě plynulejší. A
takže tam já jsem jako cítil, že můžu Márovi věřit, jo. Samozřejmě v tom, ty vodě, tam jsem se cítil při tom triatlonu trošičku jako hůř, protože jsem nevěděl, kam plavu, a, ale přesně zase říkám, no, je to o té důvěře toho parťáka a vlastně důvěřovat mu v tom, že mě nikde nenecháš. A na běhu už jsem si byl jistý, protože tam jsem měl spoustu závodů odběhlejch, naběhanej, takže vím, jaký to je vlastně bez toho zraku tohoto absolvovat. Samozřejmě na tom kole, párkrát jsem se předtím porajel, když jsem měl poprvé na tandemu, tak to pro mě bylo jako těžký, protože jsem si připadal, že jedu doprava, jo, a jedu ještě z kopce, a ono to přitom bylo úplně naopak. Takže ten začátek jako bylo trošičku, než jsem jako zjistil, o co jde a jak to funguje, ale teďka vlastně postupem času už člověk trošku ví, že jo, do čeho jde a jak to je. A takže vlastně teďka už se ani nemusíme povídat, tak ta trať vypadá, že jo. No, ono stačí, když mě Marek jako poví, hele, ty jo, buďá, že ty kopce nevidíš tady, že jo. Hele, umí se Mára smát, to se moc nesměje teďka. Máro, je to pravda? Je to pravda takhle to, co povídá Ondra, nebo prostě, je to prostě upravit? Jak vlastně dlouho ta spolupráce, že jo? Protože já se třeba, když to vemu já sám, tak jako třeba já jsem učitel, tak jako ty učitelé mají takový ten pocit, jako že těm dětem ukazují tu cestu, ale jak je těžké vlastně Ondru naučit tak, aby reagoval, jak ty potřebuješ? Zejména na tom kole, že jo? Protože ty to kolo vedeš, ale potřebuješ, aby ten vzadu spolupracoval. No, Davide, tady jenom chci vyvíst všechny tak nějak, ne z omylu, ale spíš z nevědomosti. Já jsem tady jako pomůcka kompenzační a já v podstatě jsem ten, kdo dělá to, co mu Ondra řekne. Takže pro mě je to strašně jednoduchý. Když Ondra řekne přidej, tak já přidám. Ondra řekne zpomal, tak zpomalím. No. A pak mluvíme o dvou věcech. Mluvíme o triatlonu, kde samozřejmě jsou tři disciplíny, což u toho plavání, teď, když to řeknu trošičku vážněji, tak u toho plavání pro nás je to asi nejsložitější, protože přece jenom Ondra začal plavat až v podstatě, když jsme se potkali, to znamená v nějakých 25 letech, a tam je asi ten jeho největší handicap. A samozřejmě v tom davu triatlonu, kdy my plaveme normálně standardně se zdravýma, tak ta orientace je trošku složitější. Možná to bylo lehčí na začátku, kdy Ondra ještě to plavání neměl tak vybroušený. Teď přece jenom už je mnohem zdatnější plavec a že i pro mě je jako těžký mu sekundovat. Co se týče cyklistiky, tak v tom triatlonu asi z těch tří disciplín pro nás je to nejjednodušší, protože přece jenom na tom kole mám něco odjeto i na tom tandemu s tím Ondrou. Tam ta souhra až není zas tak důležitá. V podstatě my si řekneme, jedeme z kopce, nebo to i Ondra už pozná, jo, nebo když mu řeknu OK, tak teď pojedeme 10 minut do kopce. A pak je ten běh, kde zase už taky Ondra má něco odběháno. Je to samozřejmě složitější v tom, že pro Ondru je třeba jakýkoliv zlom, nějaký terénní, když třeba je to po asfaltu, ale je tam trošičku hrbolek dolů nebo hrbolek nahoru, nebo nějaký jenom třeba, když řeknu terénní vlna, jako třeba na silnici, že ho zpomalovací pruh, tak to je trošku pro něj složitější, takže tomu musím říkat. Ale asi i třeba při tom triatlonu, tak ty depa, že jo, tam je to jako o něco složitější, no, že tam se bude nachystaný tak, jak má být, a nedej bože, když si do něčeho strčím, že jo, že mě spadne polovina věcí a teď se to tam musí zbírat, že jo. No, z toho, co poslouchám, jako tak jednak je krásný, že se opravdu jako doplňujete, že tam je takový jako i doplňování teďka tady, ale hlavně jako ta vzájemná důvěra a vůbec tohleto, taková ta věc, která tam jednoznačně musí fungovat. Kluci, pojďme malinko už k té tour, ale neříkejte mi, že prostě sednete na kolo. Proto je, Máro, my se známe. Já vím, že ty sportuješ, že jsi permanentní sportovec a tak dále. Ondro, jenom na tebe otázka, ještě ta bude jako souviset s tím, jak vlastně vypadá takový ten běžný tvůj tréninkový den, ale jak vypadaly vlastně ty dny, kdy jste chtěli, nebo kdy jste už zvažovali, že pojedete na tour. Proto je, původně vy jste měli vlastně jít někam jinam. Vy jste původně zvažovali vlastně Tokio, pokud se nepletu. A potom najednou tam došlo k nějaké jako přehodnocení a řekli jste teda, že tam nepojedete a pojedete tour. Jak se vlastně odvíjela ta příprava, aby vy jste tu tour absolvovali? To přece není normální, že sednu na kolo a v obědu Tour de France. Takže Ondro, jak vypadá tvoje příprava běžně a jak se změnila vzhledem k té tour?
Ale my jsme si řekli, potřebujeme na to, že jo. Ale ne, hele, tak ano, ono to vzniklo, takže jsme měli ta Tour de France, ten nápad celý vznikl na soustředění v Ománu, kde jsme vlastně měli odjet na světový pohár do Abu Dhabi, který nám vlastně dva dny před odletem zrušili. Takže jsme tam odjeli na to soustředění a tam to tak nějak jako vzniklo. No. Protože já jsem si říkal, hele, já bych chtěl někdy prostě na kole vyrazit třeba před celou Evropu a Mára, hele, to jo, tak prostě nedáme zkušovat Tour de France. Jo. No, takže takhle to nějak jako vzniklo a pak jsme na tom začali jako pracovat. Ale s tím, že a jak si na kousel to Tokio, tak tam ta pravděpodobnost, že se tam dostaneme, prostě najednou zmizela, protože že jo, covid a začaly se vlastně závody se zrušily, vlastně de facto doteď vlastně před měsícem začaly nějaký kvalifikační závody teprve, jo, znova. A takže ta šance vůbec se někam dostat na olympijský ryt a vlastně úplně potom vymizela, no. Takže jsme začali věnovat tomu projektu Tour de France letně. A další otázka byla asi ano, trénink, ano, jak se vlastně trénuje na to, abyste absolvovali Tour de France? Ale tím, že to je prostě složitější v tom, že my s Markem od sebe prostě bydlíme přes půl republiky, nejen skoro před celou, tak je to prostě složitý jako skloubit a pro mě jako sehnat jako dostatek lidí, aby se mnou jako jezdili, bylo docela náročný, tak jsem jezdil hodně na trenéru, no. Doma vlastně na cyklistickým trenažeru. Mára usnul. Já jenom doplňující informace k té olympiádě. My samozřejmě jsme se nerozhodli, že do Tokina pojedeme, to za nás rozhodli jiný, protože ta kvalifikace na olympiádu pro kategorii Ondry nevidomých je taková, že se nominuje 10 dvojic, respektive 10 nevidomých závodníků a v současné době ve světovém poháru figuruje aktivně nějakých 70 lidí a dostat se jenom na ten světový pohár, kde pustí na start maximálně 15 lidí, je trošku složitý. Je to samozřejmě věc bodů, věc nějakých i předchozích let, kdy vlastně my jsme do té kvalifikace naskočili vlastně rok před olympiádou, co už bylo pozdě. A z toho to tak nějak vyplynulo, i když jsme se snažili, vlastně jsme byli na posledním světovém poháru někdy před 6 týdnama ve Francii, kde jsme ale bohužel zjistili i to, že ta konkurence a ten paratriatlon nevidomých se posunul takovým stylem, že bylo pro nás jako hodně obtížný konkurovat. Tam jenom pro tebe jako pro běžce a pro člověka, který zná ty atlety, tak jenom, aby si věděl, tak tam jsou schopní lidi zaběhnout 5 kilometrů při triatlonu za 15.30, jo. Což v České republice, kdyby ten nevidomej takhle běžel na mistrovství České republiky zdravej, tak prostě vyhraje. No. Takže ten posun v tom sportu je fakticky už do takové profesionalizace, že na té amatérské bázi, co to dělá Ondra, je de facto nemožný se kvalifikovat. Je to opravdu, že se stává ten sport profesionální ve všech v podstatě možných kategoriích a je to opravdu posunutý jinam. Dobře, kluci, pojďme opravdu k té Tour de France. Já vím, že Ondra, jak už jsem zmiňoval, spousta charitativních vlastně jakoby věcí, kdy pomáhá někomu jinému a já mám pocit, že i ta vaše účast na Tour de France ve tmě má velký charitativní podtext. Můžu poprosit o představení toho podtextu, co tam vlastně je? No, tak jde o to, že vlastně zajetím vlastně při té celé Tour de France tak je spuštěná veřejná charitativní sbírka pro nevidomí děti. A vlastně tyhle informace se můžou všichni dočíst na www.andrizmiška.cz a tam se dozvědějí vlastně nějak o tom celém projektu, tak se tam dozví, kde ty lidi můžou přispět a jak těm dětem můžou pomoct. Což je vlastně přispěním a vlastně ty peníze půjdou na to, aby mohli de facto sportovat tak jako já. A vlastně když já jsem vlastně začínal, tak protože vím, jak je to prostě složitý, když člověk přijde o ta zhra. A tohle to jsou prostě to spojení jakoby těch věcí a těch lidí, že prostě dokáže dostat úplně někam jinam, že jo. Nemusíš doma sedět a brečet nad tím, že nevidíš a že prostě je svět nespravedlivý, ale chci prostě ty lidi a ty děti a celkově ty handicapované
lidi motivovat v tom, aby mohli sportovat aby dělali něco, co je baví. To vlastně běží. Takže vlastně proto Tour de France ve tmě a proto pro nevědomětí a proto ta... Tuhle větu, Ondro, si půjčím a budu ji neustále opakovat žákům na druhém stupni základní školy, aby si uvědomili, jakou vlastně mají krásu, že můžou takhle sportovat a takhle běhat a příště, až si budou na něco stěžovat, tak aby věděli, že si stěžují úplně kvůli ničemu. Máro, ano, pardon, já jsem ti skočil do řeči. Ve své podstatě, Davide, je to jenom navázání na ten projekt, kdy Ondra běžel přes Českou republiku. A kde v podstatě to byla taková rychlá akce, kterou jsme nějak moc nepřipravovali, ani co se týče tréninku, ani co se týče nějaký představení toho projektu. A ve své podstatě se povedlo vybrat hodně vysokou částku pro ty nevědomí děti, kterým jsme pak předávali nějaký tandemový kola a další pomůcky. A bylo to fakt moc pěkný. A řekli jsme si, že tímhletým projektem bychom mohli udělat ještě mnohem víc a nejenom dát možnost ten dětem, který samozřejmě pochází z různého ekonomického zázemí, sportovat, ale hlavně jim dát tu motivaci, aby viděli, že i když mají nějaký handicap, takže prostě můžou cokoliv dělat. A my vám můžeme pomoct tím, že vám budeme neskutečně fandit a budeme o všem lidem kolem sebe povídat, že existuje takováhle krásná možnost pomoct někomu. A vlastně i kvůli tomu jsem si chtěl dneska s váma povídat, nejenom kvůli tomu, ale aby se lidi dozvěděli o tom, že děláte jednak úžasnou věc a jednak můžete být, Ondro, zejména ty i vzorem pro spoustu lidí, kteří prostě řeknou, hele, ono to jde, ono stačí prostě opravdu jenom chtít a makat, jo. Takže tohleto opravdu, kluci, za tohleto neskutečný dík a neskutečný respekt za to, že tam teďka někde ve Francii trpíte a že vás něco čeká. Jak vypadá váš běžný den na tour? No, tak záleží, jestli to je můj nebo Máru, že jo? No. Já myslel, že jste hodně spojený spolu. Dobře, Ondro, jak vypadá tvůj běžný den na tour na kole a Máro, jak vypadá tvůj běžný den na tour na kole? Dneska jsme vstali kolem 8 hodiny, udělali jsme si kafe, udělali jsme si vajíčko, šel jsem se projít tady po turistický Andoře, teď se díváme na Tour de France, ale nádhera, prostě parádní dovolená. Nevím, co chceš víc jako slyšet. Dobře, tak a ty předchozí dny, jestli mi řeknete, jak vypadaly ty předchozí a jak bude vypadat ten zejtřejší den ještě, jo, poprosím. Ondro, No, tak samozřejmě, když to vezmeme jako na nás, na kole, potom bytek na tým, tak jako na kole je to o tom, že staneme nějakých 5 hodin ráno a záleží, jaká etapa je, buď sedíme o 6:30 nebo o 6:30 na kole, a prostě na nás už jenom to odšlapat, že no. Na kompenzační pomůcce, aby to odřídila, no. A odnavigovala, hele, podle Garmina do cíle, no. A samozřejmě na ty trase, jak jsme už říkali předtím, no, je to o tom, že ten tým, to doprovodné auto jede s náma a prostě stará se o nás, aby jsme měli všechno, co máme mít, no. Tak v tomhletom ta tour je asi nejnáročnější, co se týče té logistiky, že v podstatě každý den je stejný. My musíme fakt ráno stát, musíme se připravit na to kolo a musíme pak odšlapat nějaký hodiny. Samozřejmě nám to šlapání trvá mnohem díle jak profesionálům. A pak se ještě musíme přesunout v podstatě z cíle do místa dalšího startu, což někdy může být 20 minut, ale někdy to můžou být 2 hodiny. A v podstatě ten den je strašně krátký, takže my nemáme na nic čas. Ten první týden byl teda strašně hektický, protože v podstatě to bylo 9 dnů neustále za sebou. A teď nemluvím o tom, že neznáme prostředí, nikoho tady nemáme. Třeba teď, jak v podstatě přijel Paul, tak se nám strašně ulehčilo, že mluví francouzsky, což tady ve Francii, aby se někdo mluvil anglicky, tak je strašná rarita. Takže tohle to nám samozřejmě pomáhá už jenom třeba jenom se ubytovat, jo, ono, aby prostě ten check-in proběhl strašně rychle, aby jsme měli čas na tu regeneraci. No, to mě zajímá potom, to znamená, vy ráno stanete, snídaně, potom sednete na kole, jedete, ty občerstvací stanice na tom kole odpovídají stejně, to znamená, že opravdu jenom zastavíte, nebo tam funguje i zastavím, sednu si, najím se, dám si oběd, dám si kafe a potom sednu znova na kole, nebo to jedete víceméně v kuse?
Hele, Davide, snažíme se odjet prvních nějakých 70 až 80 kilometrů podle toho, jak je to profilově. To znamená nějaký 2,5-3 hodiny prostě, že jedeme, maximálně si vezmeme nějakou tyčinku, pití máme sebou. Pak většinou stavíme na nějakých 10 minut, že to spojíme se vším. Dáme si oběd a hned vrčíme dál. Pokud je to nějaká těžší etapa, delší, tak ještě uděláme i druhou zastávku, ale jinak se snažíme třeba i občerstvit z toho auta. Pak dojedeme samozřejmě na ubytování, no, Hoka nám udělá masáž a já Márovi za odměnu a že nesklamal těch kopcích. No k tomu se určitě ještě dostaneme, ale k těm kopcům, protože přece jenom ty kopce na tý tour, to je něco, co tady u nás asi jen tak se natrénovat úplně nedá. Tvrdí se, že snad jako když se jede na Benecko nebo někam tam, že to odpovídá takovým těm stylu těch alpských kopců, ale mě zajímá ještě, vy vlastně se pohybujete jeden den před tím pelotonem těch závodníků na tý tour, ale v těch kopcích a vůbec i na té trati, zejména v těch kopcích, už podle mě musí být spousty diváků, kteří čekají na ten průjezd toho hlavního balíku, který tam ten druhý den pojede. Vnímají, protože se tam pohybuje spousta lidí, ale vnímají, že tam prostě třeba jedete, je tam atmosféra, že už je tam pozbuzování, že vám lidi tleskají. Vím, že jste byli i v České televizi, že i Česká televize o vás už projevila zájem. Je tam už ta atmosféra připravená na ten průjezd toho balíku a třeba i vy cítíte, že tam prostě ty lidi jsou a že ta tu už tam je? Ale tak když máme prvních 5 etap jsme jeli vlastně přímo ten den, brzo ráno, ještě co startovali i profici, takže tam ta atmosféra byla mnohonásobně jako větší, těch diváků tam bylo vlastně v odpolednu, potom pak hodně, takže ta atmosféra byla jako fakt úžasná, jo? Jako když se tam pozbuzujou a křičijou, tak je to fajn, ale i teď, když jsme ten den před něma, tak v místech někde jsou, v těch kopcích jsou už ty fanoušci, i čeští fanoušci tady občas jsou, narazíme na ně, takže asi jak to vypadá, kolik jich tam je, to se mě Marek vždycky snaží nějak jako popsat, abych to taky něco měl, že spousta karavanů v kopcích je, ale to asi poví i víc Marek toho dneska. Vlastně prvních 5 etap by bylo v Británii a nebyly tam ty velikánské kopce, takže my jsme startovali v 6 hodin ráno před profíkama a věděli jsme, že vždycky stihneme plus minus do té jedné hodiny, do druhé hodiny dojet do cíle, to znamená do toho času startu těch profesionálů. Sice některé silnice už byly zavřené, ale policie nás docela respektovala, takže jsme si užili doopravdy i třeba ty kopcovitý dojezdy s plnou fanouškama a pak v podstatě jsme spojili čtvrtou etapu s pátou, protože pátá byla časovka, aby jsme se posunuli o ten den dopředu, protože jsme věděli, že v těch horách už ta policie zavírá ty kopce třeba i den předem kvůli karavanům, aby se tam nepletli, protože to místo je tam přece jenom omezený a některé ty uličky v těch horách jsou opravdu hodně úzký, že se tam třeba horko těžko vyhnout dvě auta. Takže to byl ten hlavní důvod, proč jsme se posunuli o ten den předem. Ale jinak samozřejmě po trati v horách těch fanoušků je spoustu. Spoustu fanoušků jsme potkáváme jako opakovaně, kteří se posouvají po té trati, takže nás i znají. Máme informační letáky ve francouzštině, takže se rozdávají, takže myslím, že Ondra je tady docela známý. Takže po Tour de France je významný v Čechách. To je skvělý, že se o vás ví a že se o tomhle ví, protože tenhle ten počin je opravdu skvělý. Já jako neustále opakuju, já jako jsem závodil na kole, ale představa, že bych měl obě Tour de France a kluci klobouk dolů, to si myslím, že by se mnou byl asi takový trošku problém. Ale pojďme k tomu, protože vy oba dva jste běželi maraton, že jo? A teď my víme, že když je dlouhý běh, tak naskakují občas nějaké puchýře a tak dále a bolísky a tak. Neříkejte mi, že po takové porci kilometru, po takové době, kdy jedete v dešti, kdy prostě musíte absolvovat i tu nepřízeň počasí a všechny tyhle ty věci, to tělo už není zmordované. Jsou tam nějaké bolístky nebo něco, je tam něco, co opravdu už bolí záda nebo nějaký puchýře nebo něco takového? Máš jako myslíš, že Tour de France? Jak tělo kouše? Ale to tě budu...
To si budu nadávat, no, za 9 bodů už je to docela dost, no. Takže jak tě kouše Tour de France? Takže samozřejmě zadek asi, ale nějaký jako, jaké jsou takové vychytávky, dejme tomu, aby opravdu třeba nedocházelo k odřeninám nebo něco takového, krom samozřejmě toho, že jsou existují takové ty cyklistické mastě, co se dávají na ty kalhoty a tak dále, to předpokládám, že používají drtivé většině cyklisti, ale jsou tam ještě nějaké vychytávky třeba? Nebo když leje, jestli opravdu se už je zima, protože viděl jsem, že jedna ta etapa na té Tour byla tak opravdu zimní, že opravdu už zastavovali, dávali se neoprenové rukavice. Potkali jste se s nějakou takovou nepřízní počasí? No, musím říct, Davide, že tohleto, ne, že by mě to nějak překvapilo, co se týče počasí, ale nevěřil jsem tomu, že v červenci budu ve Francii jezdit v louhej. To znamená návleky na ruce, návleky na nohy. Ten první týden byl deštivý i chladný, že pak jsme vyjížděli třeba v 8 stupních, někdy jsme dojížděli ve 20, pak v podstatě první teplá etapa, kdy jsme se slíkli do krátkých, tak byla přejezdová etapa do Provence a v podstatě etapa na Mont Ventoux. Jinak vidím, já se tady dívám na chat, takže mám tady pozdravy od Jury z Miladatlonu, asi Mára bude tušit, Miladatlon, úžasný závod, triatlon, takže Máro, vem Ondru a určitě by vás uvítali. Současně Miroslav Viktora se ptá, jestli Ondra pozná, jestli se jede do kopce, nebo se Mára fláká. Ale jako rozhodně poznám, když jedem z kopce. A potom tady ještě Nela Alex nás tady zdraví, takže posílá smajlíka tomu dotazu od Míry. Takže kdybyste měli ještě dotazy, vy co nás sledujete a chtěli se zeptat na kluky, tak klidně posílejte, já se tady občas budu mrkat sem do toho chatu a případně položím dotaz, pokud by vás cokoliv zajímalo na kluky. No a já se hned tam dál, ty kopce, protože jak už jste zmiňovali Mont Ventoux, že on planina krásný dívek, jel se dvakrát. Co, dejme tomu, jaké to je absolvovat takhle velký kopec, protože to stoupání je neskutečně šílený, ale vy jste zmiňovali, když jsme se tak jako zkoušeli ten rozhovor, že vás ještě nějaký kopec čeká. To znamená, máte už to nejhorší na té Tour za sebou, nebo jsou tam ještě takové ty opravdu takové ty body, které je jako taková ta výzva a je z toho plyne z toho respekt. To znamená, co máte za sebou a co vás čeká? Tak to je nejhorší asi bylo včera, ale samozřejmě ještě další jako horské etapy nás čekají. Nejhorší včera znamená co? Že tam bylo spousta kopců. tam bylo spousta kopců, no. Už ale ke konci jako jsem to měl plný brejle, no. Samozřejmě máme za sebou 15. etapu, což pro každého lajka, který si řekne OK, už je jenom 21 nebo je 21 etap, tak to už máte většinou za sebou, tak bylo by to strašně fajn, ale všichni vědí, že Tour začíná až ve třetím týdnu a my jsme si vybrali Tour, řekl bych, jednu z nejtěžších, protože pokud vím, tak Mont Ventoux se dvakrát nahoru nejelo, ani s tím sjezdem dolů. 250 km etapa se jela naposledy někdy před 25 lety a doopravdy ty kopce teď v podstatě v těch Pyrenejích, ty tři následující dny budou hodně, hodně brutální. Je tam samozřejmě třeba Tourmalet, ikona, stoletá Tour de France, ale nemá cenu to asi řešit, my jdeme teď etapu po etapě, takže víme, že zítra nás čeká prostě standardní horská etapa s nějakýma 10 až 15 kilometrovýma výjezdama. Uvidíme prostě, jak to bude. Je pro vás složitější jet do kopce, nebo když to řeknu blbě, z kopce, protože jak se jede na tandemovém kole z kopce, je to pohodička, nebo jaká je třeba rozdíl v brzdný dráze, mě zajímalo, že protože přece jenom jste dva, ta hmotnost se tam nějak sčítá, to znamená, Máro, je to třeba z techniky klasického kola, je tam něco jiného, co ty musíš vychytávat, třeba s tou brzdnou dráhou, že musíš začít brzdit dřív, nebo něco takového? No, je to přesně tak, jak říkáš, že jo, když jedu sám na kole, tak mám kolo, který váží nějakých 7 kilo, sám vážím nějaký kila, ale není to určitě zjednonásobený, že jo. Takhle to kolo váží 14 a my jsme na tom kole 2,
takže prostě musíš počítat s tou brznou dráhou, která je mnohem delší a samozřejmě ta síla, která na tebe tlačí, je mnohem větší, takže třeba dvakrát jet z Mont Ventoux pro mě bylo možná náročnější, než nahoru jet. Jaká je komunikace mezi váma při jízdě z kopce, z takhle prudkýho kopce? Říkáte si něco, nebo Ondra už tuší, co bude následovat, nebo jaká je mezi váma komunikace při takových sjezdech? Ale tam už žádná komunikace jako není, tam už ani není třeba. Ale já už vlastně cítím to, co mám pod nohama, nebo co vlastně nevím, jak jedem, že jo, tam už vnímám ten terén. A jako nepotřebuji jako předávat žádnou informaci, že jeden doleva doprava, že bude Marek brzdit tohle vůbec už to jako není třeba takový právě. Jako mě spíš už víc zajímá, jsou ty informace okolo, jako co se děje, abych toho jako něco měl, aby jsme nejeli. Ono ještě na tom tandemovém kole, podle mě musí být i to, že vzájemně se jako neodpálíte. To znamená, že si fyzicky nebo tím výkonem, že si nějakým způsobem vyhovujete, protože přepálit tempo, jde tam vůbec přepálit tempo, že ten jeden uštve toho druhého, nebo že ten jeden chce jet rychle, že se uštve sám. Je tam jako ta domluva právě, že musíte, aby se nestalo, že Mára tam te už spí, podívej, ty jsi ho uštval, jo, protože chudák Mára tam usíná. Takže Ondro, ty chceš jet jakoby v ozovkách rychle, že jakože ten jeden jako kdyby se flákal, jaká je komunikace mezi váma i tím tempem? Vyhovujete si i tím tempem? Už jsme jako nějakou dobu za sebe zvyklí, ale zrovna včera jsme se o tom bavili, no, že je to prostě na tom tandemový kole trošku jako horší v tom, že když někdo chce prostě víc točit nohama a ten druhý ne, no, tak je to prostě složitý, že jako to skloubit, ale já myslím, že už si za tu dobu jako vyhovujeme, no, jak vlastně je. Já mám strašnou výhodu v tom, že Ondra mě strašně respektuje a respektuje i můj věk, takže vždycky zvolní, když už cítí zrychlenej tep, zvýšenej dech. Já mu vždycky namákám vyšetřením vzadu, jak mu vždycky namákám tep a říkám, to je Máro, nepřehání to. To poznáš na dechu, že jo? Když je tam zadejchaný, tak musí zvolnit, že jo? Do toho kopce. Takže tak. Jaký plánujete, dejme tomu, když, protože teď, jak říkáš, jdete etapu po etapě, ale přece jenom už jste těsně, dále se to tak nazvat před cílem. Byl tam nějaký kritický moment na té Tour de France, kdy třeba by se vám blesklo hlavou, jakože, že to jako fakt moc bolí? Nebo to vždycky zažehnáte? A nebo byla třeba, že jeden má krizi a ten druhý ho z ní vytáhne? Stalo se tam něco takového během té Tour? Já přemýšlím, no. No, tak pro nás nejtěžší byla ta 13. etapa, kdy organizátoři ji uváděli jako přejezdovou 220 km dlouhou rovinatou etapu. Foukal hodně silný mistrál, to znamená furt proti. Plus tam byly ještě nějaký kopečky, to jenom pro tebe, který ty cyklisti se trošku dozumí, tak tam bylo přes 2000 vejškových metrů. A to byla fakt etapa, která nám dala hodně zabrat a tam to bylo pro mě určitě v nějakých chvílích na hraně. To bylo lepší možná věc na můj eventu. Tady ještě vidím do vlastně chatu, tak tady Nela Alex, diváci a pozbuzení na trati je bezva, ale s nadsázkou, kluci, buďte rádi, že vás nesundala divačka s transparentem. A zaregistrovali jste tenhle ten moment, co se vlastně stalo na té tour a třeba s tím, že jsou tam, byli, jak jste přece v té Francii, jestli tam, jak se to řešilo u nás, tady se to psalo, že vlastně divačku chtěli postihnout kvůli tomu, pak nakonec toho snad ustoupili a teď se řeší, jestli tam nějaký týmy po ní náhodou nepůjdou nebo něco takového. Viděli jste tenhle ten moment? Tak my jsme ho neviděli, protože jsme byli zrovna zpětně, kole, ale zaznamenali jsme ho zpětně v médiích. No. Takže diváci s transparentem naštěstí. Ale dáváme pozor, na diváky s transparentem. Tak samozřejmě ta Tour de France je Tour de France, protože tam jsou ty diváci. A při těch prvních čtyřech etapách jsem celou dobu říkal, že ty organizátoři trošičku tu trať poddimenzovali a doopravdy se tam jezdilo po tak úzkých a nebezpečných cestách, které byly nebezpečné i pro nás jako jednotlivce. A pak, když se tam valí peleton o 160 lidech, který tam jedou rychlostí 60, 65 km,
tak to v podstatě zavání neustále nějakým takovouhle nehodou. No ale ještě bych sem chtěl jenom dodat, že my jedeme za plného provozu. Takže my tam máme zase tu druhou věc. To znamená, že docela rozumím tomu, jak neustále si ty profíci v podstatě nestěžují, ale komentují to, že jsou neustále ve stresu, protože musí dávat pozor, co se tam děje. A my zase musíme dávat neustále pozor na tu dopravu, protože někde samozřejmě ty silnice v horách, to je paráda, tam potkáme auto jenom někdy, ale projíždíme i městama, vesnicema a tam je to někdy složitý. Jinak Ondro, pozdravujete paní Jaroslava Štanclová. Ondro, koukám na vás, abych nezapomněl, jak vypadáš. Fandím vám, máš tam ohromnou zlatou medaili, velký srdce a neskutečně velký pohár. Všechno je v tom textu, takže paní Jaroslava Štanclová tě zdraví a stejně tak Nela Alex, pozdrav z Vysočiny do Francie Paulovi, takže i takhle skazujeme pozdravy a já děkuji moc divákům, že se dívají, protože to je krásný a dokonce musím říct, že ten počet diváků neustále zůstává a diváci drží, takže jedou s náma tuhle tu velmi krátkou etapu, která jsem sliboval, že nebude déle než hodinu, protože co vás dneska, kluci, ještě čeká teda? Tak krom toho, že se budeme muset nachystat na zítřejší ranní start, tak ještě se budeme bojat i možná na průjezd tady, co pojedou vlastně kolem nás, teďka pojedou vlastně peleton taky Tour de France. Vlastně ty Christiany. V podstatě my máme takový štěstí, že shodou okolností bydlíme v městečku, kterým jsme včera projížděli. Je to těsně pod nejvyšším bodem 2400 metrů, takže jsme zhruba ve 2000 metrech. A vlastně zítra se odsud i ta etapa startuje. Paradoxně se startuje etapa v horách z kopce dolů, což je asi taky rarita Tour de France. Takže máme dneska možnost, že teď se díváme na Tour a víme přesně, kde ty závodníci jsou. A víme, že až budou 3 kilometry tady od vesnice, tak vyjdeme z baráku a půjdeme se na ně podívat, jak budou vyjíždět nahoru na tu horskou etapu. Vím, že ty, protože dnes jsme si zavolali, tak Mára, vlastně ty si sledoval tu Tour de France. Jaké to je, třeba dejme tomu opravdu stát v tom špalíru těch lidí a vědět, že absolvuješ úplně to samé, Ondro, na tebe otázka. Je to takový zvláštní, pocit, že vlastně jsi jeden z těch lidí, kteří absolvují úplně tohleto stejné a pak v zápětí vlastně jste v tom balíku, ta atmosféra, kdybyste měli nalákat ty lidi, proč jet na tu Tour, proč jet, ne třeba absolvovat to samý, co vy, ale proč se tam jet podívat? No, ne, tak jako samozřejmě pro fanoušky cyklistiky je to jako největší zážitek. Otázka pro lidi, kteří cyklistiku nesledují a nikdy se na něj nedívali, asi těžko říct, že jo, ale určitě jako proč se teďka podívat je jedna věc, že třeba tam na těch Pyrenejích ta jako příroda a celkově i to ta Francie je tak rozmanitá a jako tak krásná, že to asi je jako věc, která by mohla jako nalákat lidi, proč to třeba i spojíš s tou Tour. Máro, ty jsi na Tour de France poprvé nebo jsi už byl? Mě Tour de France byla vždycky ikona, ještě vlastně za raného nebo pozdního socialismu, takže já jsem na Tour de France vyrazil hned v 93. roce se podívat. Bohužel pak můj pohled na nejenom profesionální cyklistiku, ale i profesionální sport se trošku změnil. Takže já spíš bych lidi pozval, aby se přijeli podívat do Alp, do Pyrenejí, aby si ty etapy zkusili, aby si na tom kole zajezdili, aby se podívali, jak je to tady krásný, ta příroda. Mm-hmm. Máro, zdraví tě David Petrka, pardon. Na kole, jo? Na ano. No i když já si myslím, že na kole absolvovat ty kopce je dost složitý, takže možná spoustu lidí budeme zavdět tím elektrokolem a budeme doufat, že se jim nevybijou baterky. Máro, zdraví tě David Petrka, takže ty asi tušíš, kdo to je. Tady píše, zdraví Marka, starší bro. A současně tady od Miroslava a Viktory dotaz. Když máte takový výdej energie, tak jak jste na tom s váhou teď? Jak se váha změnila? Ale my tady váhu nemáme, už jsme se převažovali, ale teď těžko říct. No. Takže já nejdřív zdravím svého staršího bratra, vynikajícího golfistu a horolezce, který nám neustále fandí, takže děkuju.
ale my tohle Davide nesledujeme a nejsem přesvědčený o tom, že by měla váha jít buď dolů nebo nahoru. Samozřejmě ten výdej tam nějaký je, ale máme i příjem, máme vynikající kuchařku, takže v tomhle to asi to není nějaký aspekt, který bychom sledovali. Nebo rozumím, máš, protože dneska existuje spousta ukazatelů, které se dají sledovat, měřit, tepovky a tak dále. Máte třeba změřený i výdej při té etapě, nebo sledujete nějaké takovéhle věci? Ale no tak Garmin to ukáže, že jako to spálíme, ale bychom si počítali, kolik toho ještě máme sněst. A myslím, že toho máme dost tak, a ještě bychom si tady přepočítávali. A kolik toho spálíte, může to jít ven, nebo to necháme jen tak mezi váma? A my to nespálíme. kopečky, to je pár kopečků tady mezi děl, v pohodě. Davide, já bych ti strašně rád poskytl. A my jsou tajný, já vím. Nejsou vůbec tajný, ale můj pohled na tyhle technologie je takový, že já jsem se s Garminem naučil zhruba týden předtím, než jsme odjeli. A já tohle nepoužívám a na to, abych věděl, že jedu pomalu, tak nepotřebuju žádný zařízení. A na to, abych věděl, kdy mám jíst a pít, tak taky ne, takže... Jednoznačně, ale třeba... Asi z toho sportování má člověk přece jenom už teď vážně, má to nějak vysledovaný. Takže víme, že prostě ta snídaně je základ a pak průběžně doplňujeme podle náročnosti té etapy. Jo. Ondro, jako opravdu klobouk dolů a i David, jako Petrka tě tady chválí, že jsi hrozně hodný, že vezmeš takhle seniora na kolo, protože výlet, jako ještě na výlet, protože i starým lidem je potřeba pomáhat, takže David, jako ti děkuje, že jsi vzal jeho bratra na kolo. Nela vám drží palce a fandí, protože jste borce, já se s tímhletím naprosto stotožňuju. Já už jsem zmiňoval, my jsme se bavili o tom, že ta Tour de France pomalinku chýlí u vás ke konci a já doufám, že tak, jak probíhá doteď, že bude probíhat i dál. Zmiňovali jsme i, že tato Tour vlastně má ten charitativní podtext, že lidi můžou pomáhat, to ještě jednou zmíníme potom ještě v odkazu na tohleto video, ale zmínili jsme i to, že Ondro, plánuješ o té Tour napsat knihu, ale co vás čeká, až dojedete Tour de France, až přijedete na Champs-Élysées, co pak? No pak už to bude zadámo, no. No, tak bouchnem šampáňo, odpočnem si a pojedem dom, no. Jako... A nějaký nerodí se v hlavě nějaký plán, že teda když byla ta Tour, jestli se tam třeba vrátit, anebo jestli už se tam nekujou pikle na něco jiného, protože já si nemyslím, že mezi váma jako ta Tour je ta pomyslná jako čára a že dál nic, tam něco musí přijít a většinou ty laťky se překonávají. Ale to ví, že se překonávají, ale jako, že bych teďka vyloženě měl něco v hlavě, nějaký další nový projekt, ale já jsem se hlavně teďka soustředil na to, aby jsme tady zvládli márem Tour de France a vzal to tolik času a tolik energie, že nemám ani jako představu nebo plány, co dál, jo. Ale ono to, co má přijít, přijde a ono to vždycky tak jako chodí tak jako samovolně. Tak Máro, co u tebe? Ale já se těším na nějaký pěkný triatlon bez Ondry, takže... To je pozbuzení jako do těch pár etap, co pojedete spolu, tak jako... Ondro, jestli jste si teďka nic neřekli, tak si myslím, že teď už si neřeknete vůbec nic. Takže to tady vysvětlíme s Márou. Já bych ti chtěl říct, že v tomhletom roce jsem strávil na dovolený, jak říká moje paní, mnohem víc času než právě s mojí paní. Takže myslím si, že nějaký další odloučení nebude. Já si myslím, že se vám začne stejskat za chvilku, kluci. Pánové, já v podstatě jsme slíbili, že nebo vy jste mi přislíbili tu jednu hodinu, která za chvilku vyprší. Já si myslím, že těch otázek na vás by byla ohromná spousta, protože absolvovat Tour de France, absolvovat vůbec tu Tour de France ještě s tímhletím krásným karitativním podtextem, že vlastně vybíráme na děti, které jsou nevidomé a zlepší se jim
takový ten start do toho sportování a vůbec do všeho takového. Klobouk dolů, kluci, protože tenhle ten, vy vlastně nejedete za sebe, jedete za Čechy. Já cítím, že jedete za spoustu těchto lidí a ono to možná není vidět, že jsou v kopci s váma, ale takhle na dálku vám spousta lidí fandí a už jenom když se dívám tady na tím, dejme tomu chatem, co se tady píše, tak spousta lidí se vás na to ptá. Nicméně, vždycky na konci svého rozhovoru se ptám, zdali by mělo něco zaznít, co nezaznělo. Poděkování, informace, na kterou jsem se nezeptal, nebo něco takového. Takže na oba dva z vás otázka, je něco, co ještě by bylo vhodné, aby se spojilo do tohohle podcastu a zůstalo to v této myšlence potom někde na YouTube. Ondro. Já mám dvě věci, jako asi připomenu, proč to vlastně celý jedeme. Jedeme to právě nejenom pro sebe, ale to hlavní, proč to vlastně jedeme to pro nevidomí děti a veškeré ty informace, kde ty lidi můžou pomoct a přispět, jsou na mých stránkách www.andrejsmeškal.cz. A to je asi taková jako nejjednodušší nebo nejdůležitější informace. A další věc je, že když se prostě v životě něco stane, tak by to člověk neměl nikdy zabalit a bojovat teď dokonce. Úžasná věta. Máro? Ale já jenom poděkuju všem, co nás nejenom podporujou, ale co jsou tady samozřejmě i s náma, všem, kteří nás na té cestě provázejí. A samozřejmě děkuju Ondrovi, že mi dal takovouhle příležitost. Zítě na dovolenou, vy. Hele, a aby to bylo komplet, protože já vždycky povídám, že jsem vidět já a nyní vidíte můj tým, který tamhle jsou kluci někde vzadu, protože sedí a dívají se, ale vy ten tým tam máte, můžeme je vidět, není to nic proti ničemu, že by jsme ten tým viděli. Kdo tam vlastně s váma je? Kdo tam vlastně s váma je? Pojďte se nám ukázat, ať víme. Ať víme, kdo tam vlastně s váma jede, ať to není jenom, protože je to spousta dalších lidí. Tady Peťa a kuchařka. Tak jsem se netrefil. Takže takhle. A ještě tady mám od Nelly krásně. Ahoj. Můžu ho zkouskat, Zavě? Francouzsky neumím, sorry. A je tady ještě jeden dotaz závěrečný. Míra se ptá, zdali i ve svém dnu volna jedete na kole se projet? Ale my jsme místo sebe vyslali Pavla, aby si místo nás prošla pat nohy. To je naprosto správný. Aby to nevychladlo právě. Nevychladlo. Jo, tady brečelo na chodbě, říká, pojď. Jsme vyslali Pavla. Ale já spokojený. Kluci a dámo, já vám moc děkuji za to, že jste nám věnovali takhle z daleké Francie ten svůj čas a já bych to zakončil tady krásnou větou, kterou tady píše Nela, protože píše závěrem, že Ondra nám otevírá všem oči. Ondro, my ti za to děkujeme, protože tohle to je naprosto geniální závěr. Nelo, děkuji za tenhle ten komentář, protože to je opravdu, si myslím, že tímhletím to má končit. Ondro, díky moc. Máro, díky moc. Týme, díky moc za to, že pomáháte těmhletím klukům k úžasné věci. Mějte se krásně. Držím palce na té Tour de France, ať to dokončíte. Sleduju to každý den a budu to sdílet, jak jen to půjde a držím palce a ohromně tleskám. Díky moc. Děkujeme.